Ahojte, já vás všechny zdravím. Dneska jsem se rozhodla, že vám natočím takové krátké mini video z ukázky z vánočního focení. Možná si říkáte, že jsem se trochu zbláznila, protože venku máme zase zpátky léto, i když před týdnem to bylo jinak. Ale máme začátek září, což je fakt nejvyšší čas. Běžně jako už to září to začínám chystat a hlavně nerada bych teda jako nějak strašila, ale doví, co bude, že jo. Takže jsem se rozhodla i na základě toho, že jste mi vlastně někteří psali, jaké bude letošní vánoční focení, že už to všechno nachystám a ukážu vám nějakou mini ukázku z toho, jak to letos bude. A mám tady na to letos dva pomocníky, Haničku a Pepíka, moje neteř synovec, mě přišli pomoct, takže to pro vás dneska nějak natočíme, nafotíme a ukážeme. Tak a ještě tu druhou ruku dej buď tam na to křeslo, nebo k Haničce, jo? Ti tam tak nevisí, super! A usměj! Paráda! Ten, to pípnutí je tam pro mě důležité, z toho důvodu, kvůli, já to nevím. Jo, proto je tam pro mě to pípnutí, že mi to vypnu. Jak tam můžeš jít, dívej se. Takhle, šup. Abys nebyla moc vysoká. Abys nebyla moc vysoká, trochu knul. Jo? Nepřevalte se. Teď si ty nožky navrch, zas, super, opři, na jednu stranu tady k tomu té lucerničce, a brož, paráda. Teď posadíme. Nebo vydáš si kšandy. A modlil si ta amulet. Jsem vám zapomněla představit, to je můj ctěný bratr, jo? Tak, jdeme na to. Tak, super. Dobrá, větší jaká jsem. No, takové miminko. Neškrtit, tulit. Narovnej si ty záda. Super a krásný úsměv na čtyři. Co to je? Jo? Tak, můžeš si tam vzít nějakou krabicu s cukrovým? Nedělej koniny. Líbilo, no. A nebuď tak křičí. I oči se ti musí usmát. No. Máš tam nohy do X. Na čepat. Dej si jich k sobě. Forbali si na do X. Do O, ne? Do O. No a úplně teď asi... Ukáž cukroví, co teta napěkla. Mám ti fotí tady. A trošičku. Ty oči, jak se ti smějou, ty ti nesmějou oči. No. A máš tu brodu tak a vypleštěný z nohy. Pepi. Počkej, já to mě asi tím předpravím. Dá hetrik proti vám. Si loup. Puška, co? No. Úžasňáci.
Ještě je dobrá póza. Jednu nohu pod sebe a druhou takhle. Haló. Jo, já se snažím. No, dobrý, to by šlo. Pepi se narovná zase trochu. Takže dívej se, když se opřeš. A tak budeš opřená. Tak budeš mít takovou ruku, jak bys byla kulturista. A když si to tak dáš volně, tak budeš jak dáma. Dobrý, tak jdeme na to. Tak, Hanička do jedné strany, bez toho kulturisty. Tak, Pepik na druhou stranu, ten se narovná. No, a je to. Doprostřed. Tak už. Sednout? Sednout asi. Ne, Pepi, netahej to tam. Ne, ty si tam sedí. No, no krásné. Takže já si myslím, že se nám to povedlo. Pokud se vám to líbilo, můžete dát like a odběr. Pokud tohle video bude oblíbené, tak samozřejmě natočíme druhý díl zase na jinou tematiku. Takže se uvidíme příště a čau!